Zahraj. A to není křížem, backhand, Verčo. Dobrý. Ale. Nevadí, musí tam chodit, to je ono. To je ono. Hezky. Nevadí, to je ono, to je ono, proto to trénujeme, abys tam chodila. To je ono. To je ono, Verč. A to je tvoje, jo, jak to jde nahoru, tak ty to nesmíš vždycky ty smeče, musí jedna jít na smeč, nesmíte to hlavně pustit a nechat odskočit, to je pak jste v nevýhodě. Hezkej. Vždycky lepší smeče. Ale musí do toho jít, forehand má přednost vždycky na. Dobrý to bylo, ale Verča už přebíhala. Ale to jsi měla mít ty, to je správně. Jo. Jo, to bylo dobrý teda. To je do kravína. To můžu nechat, ne? Můžeš. Musím mi tady plno vyřadit. Jo, no, ty jsou špatný. Hezkej. To tam byla na plán nohy, víš, co tam bylo? Před sebou, před sebou. Ty jsi to hrála takhle, musíš to hrát tam. Nohy dolů.